Tak dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal tady na dnešním posezení, který sice je nazvaný jako tisková konference, nicméně já bych o tom spíš řekl, nebo bych to přejmenoval na spíš takový volný pokec ohledně festivalu Jamrock, protože ten festival sám v sobě nese zcela neoficiální prvky, je to volná zábava, takže si myslím, že i tady tohleto naše setkání můžeme koncipovat v podobném duchu, což si myslím, že i naše oblečení tomu odpovídá. Festival Jamrock je letos pátým ročníkem, takže my jsme si to dovolili pozvat, protože zatím spatřujeme takový malý, pro nás však významný výročí. Ještě mám jednu technickou poznámku, abyste se neděsili, tady dole je zvukovka, která musí proběhnout, takže kdybyste slyšeli racho, tak ho omluvte zkrátka. Festival Jamrock je a začal jako klasický venkovský festival, nicméně z té klasičnosti se mu podařilo souhrnou mnoha okolností vymknout, protože hnedka na prvním ročníku bylo 9800 lidí zhruba. K tomu, k těm číslům vůbec těch návštěvností bych dodal, že je nepřifukujeme, to je teď taková móda udělat z 20 000 lidí, 100 000 lidí, ale nicméně jsme tam 9-8 a od té doby to vyrostlo na nějakých 12 zhruba a plus minus, když nebudu započítat personál a lidi, kteří se starají o muzikanty a muzikanty samotní, tak to bude zhruba tohleto číslo, protože rozdáváme zhruba 3000 vstupenek do různých soutěží, sponzorům a podobně. Já bych v první řadě tady přivítal hosty, já myslím, že snad ani nemusím představovat, protože všichni je znáte, navíc tady vidíte cedulky. Schéma dnešního pozdního dopoledne, bude takový, že já vám řeknu teďka úplně nejzákladnější, nejstručnější údaje o festiáku, ať vás příliš nezdržuju. Potom bych položil každému nějakou otázku. Samozřejmě se můžete ptát a můžete mi klidně skákat do řeči. Máme tady tuto jednu hentku, tak bych vás spíš poprosil, abych to spíš posunul tady muzikantům, jestli to můžete prostě zavolat směrem sem. Jak jsem řekl, festival Jamrock je pátý výročí, pokud ho někdo neznáte, je to v Žamberku festival. Koná se standardně třetí letos víkend v červnu. Počítáme, jsme jeden z mála festiáků, který zatím, zaťukám, nemají pokles. Samozřejmě je to princip taky, že z jednoho rohlíku se na 10 stoupá lehčeji, než ze starohlíku na 1000, to znamená, že ty velký festiáky už to mají těžší. My jsme zhruba v tom pořadí někde kolem 7. místa v republice, plus minus zase, jde o to, co se tam počítá, jestli řešíme žánry nebo ne. Festival je třídenní, máme koncept takovej, že začíná ve čtvrtek, končí v podstatě v neděli někdy v 1 hodinu ráno. Doposavat ty první 4 ročníky byly udělané tak, že čtvrtek byl tvrdě metalovej, potom pátek byly takový různý alternativy a sobota byla spíš taková popskáčková pro koncipovaná pro rodiny. Letos jsme opustili pro letošní rok tenhle model, protože vzhledem k tomu, že jsme venkovský festival a za 3 dny festivalu a nějakých 55 kapel, které jsou tvořeny z kompletní české špičky, polovina a druhá polovina je úplně z nových takzvaně neznámých kapel, to znamená ty, které ještě nejsou ty profláklí, tak když chceme zařazovat, aby to nebylo, jak se u nás říká, že to je pořád káče dokola všechny ty kapely, protože podle našeho názoru rádia netvoří nový hity a nový hvězdy, takže zase lidi chodí na to, co znají, ta většina, tak jsme i nucení dávat zahraniční kapely, chceme, zároveň ale chceme zůstat pořád hlavně českým festivalem, to znamená, že to máme vymýšlení tak, že zhruba 2 až 3 kapely na den maximálně jsou zahraniční. Ten letošek jsme udělali tak, že a je to jenom kvůli penězům, že čtvrtek je daleko menší tlak na ty kapely než v pátek a sobotu, to znamená, že jsou schopni hrát za menší finance
a my jsme schopni to zase je zaplatit. Protože festival na celý 3 dny stojí od 390 letos do 550 korun. V podstatě cena za těch 550 je na místě. Předprodej teďka momentálně 450 a bude to 490 v květnu až do festivalu, což je zhruba podle typu festivalu 2x, 3x, někdy 4x méně než mají ty ostatní. Takže my tam zatím počítáme každou kačku a jak známo, je to dneska o penězích. Máme naštěstí hodně kamarádů a hodně lidí okolo sebe, který byť obecný názor lidí na Čechy je špatný, ale tady v tomhle případě to je super, protože v podstatě všechny, jak tady vidíte, nám hrajou za peníze takový, který jsme schopni dát dohromady, abychom je tam měli. Dali jsme seznam všech kapel, který tam byly za 4 roky a z toho se lidi sami volili, koho chtějí, hlasovali za peníze za SMS-ku 6 korunovou. Tu druhou polovinu jsme z těch kapel, který se přihlásili, což jich někdy v lednu bylo přes 1000, tak jsme vybrali ty, který nějakým přibližným způsobem zapadají do toho našeho konceptu a z těch si zase volili lidi a z toho byly zvolený další kapely. Zase si vybrali sami zahraniční, si řešíme sami. To je základní princip, no já už bych teďka tady postupně předal slovo a mikrofon našim hostům. Letošní rok je výjimečný taky v tom, že Divoký Bilbilum to takhle postupně nejede žádný koncerty, nemá vlastně, nejede žádný festiáky, prostě mají rok pauzu. My jsme tam chtěli, nicméně jsme se pro tuto skutečnost domluvili aspoň s Vaškem Bláhou, že nám bude moderovat festival, na což se těšíme samozřejmě, protože to chytne zase muzikantským slovníkem jiný koule. Bude to odlehčený, nám ho doposovat, 4 roky moderoval Pavel Anděl, letos se k němu připojí Vašek Bláha. Takže já bych mu teď předal mikrofon, aby řekl, co a jak vidí na Jam Roku a vůbec jak ho vnímá. Krásná krajina, jezdím tam i za Liborem na vejlety, takže se moc těším a určitě udělám maximum pro to, abych tam trošičku udělal dobrou náladu a už se na to připravuju, koukám, co tam bude na zakapely. Polovičku kapel v podstatě znám, tak doufám, že vymyslíme nějaký srandy a prostě to bude přínosem to, že i když musím říct, že v podstatě jsem moderoval 2x, 3x v životě, ale právě proto je to pro mě ta výzva a chci to prostě vyzkoušet, takže se těším, až na ně vítne. Jako výtvarníky sám za hranicema, sám vystavuje prostě po světě a jeho jsme požádali o to, aby nám udělal vizuál a aby stvárnil nějak Jam Rock modernějc a novějc, takže já bych mu teďka předal slovo, jenom jestli mohl říct o tom, jak on to viděl a co vlastně za tím, co vidíte, co za tím stojí. Děkuju. Dobré dopoledne. On to vznikalo velice tak pozvolně. Nejdřív chtěl, abych se zamyslel na nějak. Nejdřív vlastně chtěl, aby jsme tam hráli, Slata Boys. Nemůžeme, protože Marduše bude mimo republiku. A to bylo se podobný jako tady s Bělama. A tak vysunul se to aspoň teda mě. A teď mě to tak trošku jako tady zatáhlo do té atmosféry, abych to celý vnímnul. A protože já se přiznám, že jsem vlastně na Jam Roku nebyl nikdy. A že mi popisovali, jak to tam vypadá, areál, fotky nějaký, bavili jsme se o tom dlouze a vlastně výsledek byl ten, že já jsem přišel s nějakýma nápadama přímo do toho areálu, nějaký instalace, který vám nechci teď prozrazovat, protože by to potom nebylo překvapení. Bude tam, myslím, asi 3, 4, možná 5 instalací uvnitř toho areálu. A vlastně jsem strašně rád, že někdo takhle přemýšlí tady vůbec v Čechách, že chce udělat festival, který je něčím zajímavý ještě jiným, než tím, že teda tam zve na různou plejádu skupin. Ale že už ten člověk, který přijede na ten festival, tak se jasně stává součástí nějakého světa, který má jakousi tvář.
A to jsme se snažili. A to, že vlastně se potom dělal ještě návrh plakátů a nějakých těch webových stránek a těch dalších vizuálů, tak to už byla taková jakási nadstavba, že já jsem původně počítal s tím, že budu teda do toho vstupovat výtvarně návrhem stage a vstupní brány a nějakých těch instalací uvnitř areálu. Tak se to takhle hezky vyvinulo. Vlastně je to pro mě příjemná práce, strašně osvěžující a těším se na to, až to tam skutečně bude, ty věci stát, až budou hmotný. A doufám, že to nebude vlastně jenom pro ten letošní ročník, ale že se to potom bude moct aplikovat i na další ročníky a že v podstatě teď se jakoby trochu mění, aspoň já to tak cítím, mění tvář toho festivalu a získává nějaký charakter. Aspoň doufám, přál bych si to. Já bych se ještě zeptal taky Mariu, jak on vnímá Jamrock, protože to je taky jedna z kapel, která asi má tady sjížděno hodně, tak jak ho vnímá v kontextu těch dalších festivalů, které tady jsou, protože jsem na to nikdy neptal samotný umětelce. No tak já mám Jamrock rád, protože je to takový úplně ten nejvíc obří festival, je tam cítit taková domácí atmosféra, my hlavně s Bubeníkem Petersem, když jsme ještě ani vypsanou fixu neměli, tak jsme tady do tohle kraje jezdili do městečka Králíky, který je tam kousek, máme tam dobrý kámoše a měli jsme to tam rádi a tady Peters se šéfem festivalu se docela dost kamarádí a vždycky, když jedeme do dávku, oni si telefonují a baví se o tom, jaký tam třeba budou kapely a tak, takže je tam takový jakoby osobnější pouto a proto jsem i tady, abych Jamrock podpořil a jsem přesvědčený, že pokud nepřijde tsunami nebo sibirský mrazy, tak tam ty odolní lidi místní určitě přijdou, protože vím, že jsou odolní hodně ve všech možných činnostech. Tak ještě jedna věc je ta, že já jsem, ještě když jsem vůbec začal jako s hudbou, tak jsem se jeden čas živil jako rozvozce cigaret a tady tento kraj byl můj rajon a jednou jsem přijel do Žamberku na benzínku a tam jsem zadřel motor a pak jenom přijel ten šéf a vyhodil mě tam z práce. Takže když vždycky tam přijedu s tou kapelou na tu benzínku, tou naší dodávkou, tak si říkám, jak to, že to vlastně všechno pořád v pořádku, tak doufám, že to nebude i tenhle rok. Dobře, dobrý den, přeju všem. Tak já bych chtěl říct, že máme celou letos potom, co jsme vydali tu desku, tak máme takový plnkový rok, že toho jako moc neděláme. A spíš jedeme takový udržovací kolečko, teďka třeba na jaře šuru, která se jmenuje Turné českých bohémů, která koresponduje s písní Svaz českých bohémů. A to znamená, že vlastně v podstatě objíždíme jenom kluby teďka a užíváme si to, jak to vám moc jako neděláme. A samozřejmě na festivalovou sezónu se těšíme velice, protože to je vždycky takový lepší v tom, že člověk někam přijede a nemusí tak moc dlouho čekat na to, než začne hrát. A potom si může třeba ještě užívat nějaký kapely, třeba hodně tam zrovna hraje dřív, což je taková naše oblíbená kapela. A prostě je to takový celý fajn. Všechno se tomu dobrý den, my zůstáváme v Lajně. Doposavať se nám to poměrně daří. A nic speciálního nechystáme, tak udělali jsme desku. To má nějaký vizuál, ten se nám jako do teďka líbí, takže jsme s tím spokojení. Ukázalo se, že z té desky zahrajeme určitě několik věcí naživo a hrozně nás baví, takže repertoár je malinko uměněný a posunutý dál, už jsme vytáhli nějaký hodně starý pecky. Takže letos zase naštěstí jdeme v podstatě s novým materiálem, protože jezdí do kol furt s tím samým. To asi nebaví žádnýho muzikanta. A já se hrozně těším, protože Žamberk je jako super. Já nevím, čím to je, dneška se dohaduju, proč ty menší festivaly, zvláště na Moravě, nebo někde poblíž dál od toho, tak
jako funguje to, no. Lidi jsou takový, jako přijdu se víc bavit, mám pocit, že na těch mega velkých festivalech někde je takovýmu tomu naladění na stejnou vlnu. Na pár okamžiků možná, když se sejde 20 000 lidí, podle mě pohody, ale mám pocit, že ty menší festivaly mají obrovskou výhodu v tom, že tam, když se to podaří, tak tam vznikne jakási atmosféra soudržnosti a sounáležitosti. A mám pocit, že ty lidi se tam za ty dva, tři dny většinou všichni navzájem už minimálně jednou, dvakrát viděli. A má to trošku jinou atmosféru. Takže já za sebe se těším, my se hrozně těšíme s klukama. Doufám, že tam vyrobíme něco pěkného. Ještě něco. Už se to řekl všechno. My se domluvili, že vzájemně, že v té desce budou uložený vstupenky na Jam Rock. V určitý části samozřejmě, takže vlastně lidi, kteří si koupí desku Michala Hruzy, tak tím získají zároveň vstup na něj vlastně a na celý festival. No a tý desce jako takový je vůbec k jeho konání a vnímání i Jam Rocku samozřejmě, až u toho jsem tady, že jak se zeptá na jeho. Dobrý den. Já bych jenom chtěl doplnit, že ta deska se jmenuje Noc a den, ale teď vychází ta část No. A já bych to jenom podotknul, že to není úplně rozdělený, že to jsou smutné písničky nebo temný a den bude jenom veselý a světlej, i když určitá symbolika tam bude. A jak říkal Libo, vychází limitovaná edice 500 kusů, kdy člověk, který si tu desku koupí, tak může obsahovat, jedna každá pátá deska obsahuje volnou stupenku na festival. Tak to jsem rád, že tady zaznělo. A jinak bych chtěl říct, že pro mě Jam Rock je zvláštní a originální a vlastně mimořádný hlavně v té krajině, v tom prostředí, protože těch festivalů dneska není už tolik, který jsou na těch loukách a myslím si, že to je důležitá součást toho, protože se tam ty lidi cítí dobře. Byť to má tu strašnou nevýhodu, že když prší, tak je tam někde bahno, ale to je hodně riziko podnikání, zase když to všechno vyjde, tak si myslím, že se tam všem fakt dobře stráví ten víkend oproti třeba festivalům, které jsou byť bezpeční ve smyslu toho bláta, ale je to různých, je to pro mě třeba i sterilních prostředích různých letišť a hangárů a bunkrů. Takže z tohle důvodu já mám Jam Rock rád a jsem moc rád, stejně jako všichni tady mý kolegové kamarádi, že můžeme touto cestou nějakým způsobem pomoct, protože si myslím, že to je díky tomu, že je hodně zaměřené na českou hudbu, pro český muzikanty je významný ten festival, takže to bych asi k tomu řekl. Díky. Máme tam, jsou dvě možnosti. Buď to můžete, když chcete, aby festival nabýval lidi a teďka se mluvili o té zahraniční části, tak tam můžete dát nějakou pecku, vyloženě velkou a zahraniční, anebo je to druhá možnost, ta pecka potom samozřejmě způsobí, že vám přijde hodně lidí, nebo taky nepřijde a strašně neprodělá ten festival, anebo je to druhá možnost, že dáváte kapely, které jsou podstatně lacinější, ale jsou stejně tak dobrý, nebo se tomu blížej, anebo to dokonce i třeba převyšují, což samozřejmě, když víte, že není žádný problém, prostě jenom někdy ta náhoda je taková, že někoho vynese nahoru a někoho holdne, ale je stejně dobrý muzikant. My jsme se dali tou druhou cestou, což znamená v případě festivalu, že sice nenatáhne tisíce lidí, ale ty lidi, kteří už tam přijdou, tak jsou pak spokojeni. A ono, když se takhle opakuje každý rok, tak potom už si řeknou, jo, tam bude něco a protože to bylo vždycky dobrý, tak se podíváme, co to je, protože to bude zajímavý. Letos my jsme začali předloni, to se tam některý novináři podivovali nad tím, jak můžeme dát na Jam Rock takovou popinu, jako je Gabriela Čilny, ona tam původně měla být Morčíva, která nám odřekla úplně těsně a jediný subjekt, který byl světoznámý, to znamená i v Austrálii, i v Americe a v Evropě, tak byla Gabriela Čilny. Ta známost je potřebná proto, že můžete mít spoustu peněz a stejně vám kapela nepřijde, pokud nemáte reference, to je ta nezbytná druhá polovina. Takže my jsme potřebovali nějaký jméno, abychom mohli postupně někam růst. Loni se podařil takový poloviční zázrak, protože se dali po 10 letech dohromady Reef a tím, že byli čerstvě daný dohromady, tak nestály příliš peněz, byť to byla velká kapela, když si vlastně tady byla na Trutnově
a byl to jeden z těch nejplnějších jejich ročníků. Takže to, ti tam budou letos v obměněné podobě, protože z těch zahraničních kapel to byla zatím doposud jediná, která se vlastně zapletla, na kterou přišlo alespoň tolik lidí, co ona stála, když se to přepočte, možná i o něco víc. A Gary Stringer a Jack Besant, to je zpěvák a basák, ale vlastně dva hlavní tvůrčí lidi v té kapele, tak mají ještě svůj druhý projekt, kde dělají krásné písničky, jsou trochu intimnější, ale k tomu mají úplně špičkový tři muzikanty a vlastně s tímhletím projektem objíždějí festival úplně největšího jména, největších jmen v Evropě, takže a funguje to dobře. Takže na to se hodně těšíme, je to jiná muzika, není to Reef, ale jsou to prostě lidi z Reef, takže tam zůstává kvalita hudební a zpěvu a muzika je odlišná. Jako headliner festival bude Evolnation, americká kapela, která tady je téměř známá, ale kam vstoupila, tak jim vylídli šíleným způsobem sledovanosti, protože my hodně do Ameriky si na ně podívat nemůžeme, takže nám nezbývá samozřejmě, než se dívat na YouTube a po elektronický zkrátka věci, tak si píšeme i ty čísla sledovanosti a oni měli během třech týdnů po 8 milionů stoupla návštěvnost na jejich singlu, získali platinovou desku ve Spojených státech a dvakrát platinovou v Kanadě. V Americe byly vyhlášeny jako nejlepší festivalová kapela. Jsou velice zajímavý, tady vám pustíme jejich single, je to takový electronic rock, si oni píšou, ale je to směska všeho možného. Myslím si, že tam mají i předělaný gospel třeba. Poděkám za účast a za to, že jste vůbec byli ochotni strávit s takovýmto festivalem a s náma nějaký čas. Ještě k tomu bych se slušil říct asi poslední věc, že doufám, že nebudete litovat, protože my se samozřejmě snažíme se vydrápat mezi ty velký a děláme pro to všechno. Doufám, že tam za nějaký nekonečný čas, pokud nebude konec světa, tak brzký doby bude. Takže vám děkuju moc, je tady občerstvení uchystaný, takže si něco dejte, pač čas oběda. Děkuju moc a můžete se tady povykládat s kýmkoliv chcete a co potřebujete. Děkujeme a hezký den. Ahoj.